kapitola 0 až 15, strana 8. Podíváme se na první cvičení. Přečteme si zadání. Prohlížej, napiš a spočítej. Tak si jdeme prohlédnout tyhle dominové karty. Na levé straně jsou čtyři tečky, zapíši čtyři. A na pravé straně a na pravé straně jsou dvě tečky. Kolik je teček na celé dominové kartě? 4 a 2 rovná se 6. Prohlédneme si tu druhou, a čím se liší? No, liší se tím, že je otočená. Místo 4 a 2 je zde 2 a 4. Rovná se. Otočili jsme dominovou kartu, ale počet teček na celé dominové kartě se nezměnil. Nic jsme nepřimalovali, nic jsme neubrali. 4 a 2 je rovná se 6, 2 a 4 je rovná se 6. Podíváme se, jestli to opravdu takhle funguje. Tak tady máme 6 teček vlevo a Dvě tečky vpravo, 6 a 2 rovná se 8. Otočíme dominovou kartu, otočíme i příklad 2 a 6 rovná se 8. Takže když u sčítání otočíme čísla z čítance, tak se nám ten výsledek součet nezmění podíváme se na druhé cvičení. Takže spočítej a napiš. Tak, co mám spočítat? No, budu tady rozkládat. 11 rozložím na 10 a 1. Podívám se například příklad pod. Tady budu také rozkládat jedenáctku, ale na 1 a já bych si vzpomněl na předchozí cvičení, na ty dominové karty. Tak já to použiju 10 a 1, a když to otočím, 1 a 10. Takže 11 rozložím na 1 a 10. Jak rozložím 14? Na 10 a 4. Nebo také na čtyři a 10. Jak rozložím patnáctku na deset a pět, anebo obráceně na 5 a 10. Já si myslím, že tahle ukázka stačí, že další dvě už dokážete sami. Tak nyní se podíváme na třetí cvičení. To je takové vysvětlovací spočítej a napiš. My jsme zvyklí do teďka, že ty rozklady byly psány takto. Nahoře a vidličky to rozkládali dolů. 10 rozložíme na 5 a 5. Nyní pro potřeby dalšího cvičení musíme to zaznamenat trošku jinak. Takže je to úplně stejné. Desítku rozložíme na 5 a 5. Desítku rozložíme na 2 a 8. Desítku rozložíme na 8 a 2. Můžeme říct: 10 rovná se 3 a 7. Podíváme se do čtvrtého cvičení, kde to celé použijeme. Spočítej a napiš. Budeme totiž rozkládat, jak nám tady Matýsek ukazuje, na tři čísla. Takže 11 mohu rozložit, tak já si tady ještě nakreslím, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takže ta čára, ta nám odděluje tu červenou část a černou část, takže tady je 10. 10 rozložíme na 6 a 4, az začárou do 11 1 tak podíváme se tady na 12 tak já si tady přidělám kolečko červená část je 10 takže 10 rozložíme na 5 a 5 a ještě do 12 2 takže 12 můžeme rozložit na 5 a 5 a 2 13 dok tak. Tady to je do deseti, takže to je dvě a do deseti chybí osm a do těch třinácti ještě tři. Třináctku rozložíme na dvě a osm a tři. Čtrnáct rozložíme na jedna a devět do deseti a ještě čtyři přes desítku. Tak jsme prošli celou stranu osm.